Já už jsem tak lehce roztančená, protože jsem si uvařila jídlo z tančící houby, ale já smaj také. Mám tady houbové pesto, špagetky, parmazán. No, voní to úžasně a věřím, že stejně tak to bude i chutnat. No, ale ty, pokud bys nevěděl, co z jakých hub vařit, tak si určitě pořiď moji houbovou kuchařku Šimovská houbička v kuchyni. Tato knížka tě naučí sbírat 36 druhů hub po celý rok a je tam 107 chutných a jednoduchých receptů, které zvládne úplně každý. Takže mrkni na můj e-shop www.šimovskahoubička.cz, kuchařku pořiď, no a začni si vařit taky takové dobroty jako já.